Rozhodl jsem se vyměnit kolej při nějakých 7000 kilometrech. Nebudu čekat teda až na stanovený servisní interval, ale zkusím teď přes zimu vyměnit olej. První věc, kterou je při vyměně oleje teda nutný udělat, je sundat tam ten spodní kryt a poté se vlastně dostat k olejovému filtru, což asi bude nejtěžší část. Zároveň jsem motorku ani nezahříval a v podstatě se pokusím vypustit olej dokovat je úplně studený a celou sadu nutnou pro výměnu vlastně oleje a pro celou tuto operaci jsem koupil na e-shopu. Jedná se teda o předepsaný olej Shell Advance Synthetica 15W50 4T, která je vlastně předepsaná výrobcem. Předepsaný množství oleje jsou 4 litry nebo 44 litrů. Udává 4 litry postupně a uvidím, až olej klasné, kolik se tam po veliký starého doopravdy vejde. Další věc, tady máme olejový filtr, který budeme potřebovat. Zároveň tam třeba tyhle ty šrouby, kterými v podstatě se budeme snažit dostat výko olejového filtru, které mají větší průměr než ty, co tam jsou. Budeme postupně vlastně ten výko olejového filtru z toho vyndávat a vytlačovat. Není to úplně šťastný řešení, jakým způsobem se to dělá, ale je to jediný způsob, který jsem našel i na YouTube bez nějakého speciálního nářadí, který je vlastně doporučení, který se dá tady pro ten účel použít, takže uvidíme, jak to půjde. První věc, teda budeme sundávat tamhle kryt motoru, takže povolíme dva šrouby v té spodní části po obou stranách a pak ten kryt jenom vlastně vyklopíme. Tak, tady je dramatická část vypuštění oleje. Jo, povolíme šroub. Povolíme si to. Naštěstí se nám to všechno nevypustilo teda mimo. A barvu teda má pěkně černou. A po těch pár tisící kilometrů bych čekal teda, že nebude až tak hrozným stavu. A proto je možná lepší v těch servisních intervalech si to v té polovině v podstatě vyměnit sám. Máme si osmičku klíč. Uvolíme. Jeden šel po druhém. Vzhledem k tomu, že nemáme žádný speciální klíč na vytažení tady toho výka pro olejový filtr, tak v podstatě jediná možnost je použít o něco větší šroub, protože ten závit, který tady je přímo v tom výčku, tak je na to vlastně takhle připravený. A budeme tím postupně vytlačovat rovnoměrným utahováním to víčko. Jsme teda dává pozor, aby jsme do operace úplně udělali nějakou zásadní chybu. A výsledek už máme v podstatě tady podobě. Víčko s takhle vlastně většíma šroubama nebo větším průměru. A tím v podstatě nemáte šanci nic ničit. Což je to
toho stavu, že to tímhle způsobem budete schopni vytáhnout, aniž byste cokoliv narušili a zničili. Takže teď jenom vydat filtr, očistit kroužky, dát nové a připravit se vlastně na litinové odleje. Ještě se podívám přesně na ten filtr teda po vytažení. Vypadá. Tak. Třeba trošku grif na to vytažení se takhle klouže. Tak a teď počkám chvíli, až opravdu dojde vyletí veškerá oleje. Teď nasadíme ještě v podstatě nový kroužky na kryt toho olejového filtru. Tuhle chvíli můžeme nasadit olejový filtr, který je tady mám připravený. Tak. Dáme ty kroužky, kde nám to toho zapadalo. Jsou něco. Utáhnu teda momentovým klíčem šrouby na kniklo filového filtru, což podle doporučení výrobce je 10 Nm a výpustný šroub má 14. Poslední část je tady velký olejem. Začneme postupně první letem. Uvidíme, až steče úplně a po nastartování a chvilkovém ohřátí uvidíme, jak se ta hladina srovná. Zkusím nastartovat. Tak máme tu finále, olej je zahřátej, pomalinko stejká a jsme někde mezi na nižší hodnotě, no když spíš někde mezi riskama, takže myslím si, že ještě zatím dobrý, počkáme, až to celý steče, aby jsme to zase nepřelili a uvidíme. Na druhé straně nám z výpušťáku taky nic neteče, a ani kolem toho filtru, takže zatím to vypadá dobře. Nasazený zpátky kryt motoru a výměnu máme za sebou. Takže nakonec bych řekl, že to nebylo až tak složitý, jak jsem původně předpokládal, ale je potřeba se pohrát minimálně s tím krytem a toho olejového filtru. Jinak to
to bylo celkem dobře přístupné a to lidi. Zároveň si myslím, že to výrazně levnější varianta, pokud se člověk umí sám, tak celá ta sada. A ještě budu přesnou částku s odkazem, kde jsem tu sadu na eBay koupil, ale bavíme se o pár tisíc korunách versus ještě k tomu započítaná, řekněme, hodina a půl práce, kdybych to natočil, měl bych to rychlejší. Versus nevím, kolik teď se přesně naúčtuje dovozce nebo značkový servis Ducati, ale myslím si, že to bude výrazně dražší.